Takže zdarec YouTubeáci, dneska tu mám něco speciálního. Už asi víte, co vás čeká. Tak je to paráda, protože tuhle tu kančí lepku jsem získal teďka od chána. Je to z čerstvě zastřelného kance. Zřejmě to nedostal do hlavy, podle toho, jak to vypadá. No a budeme mít lepku. Super. Nemám na to žádné extra speciální nástroje. Takže si budu muset poradit s tím, co je. Pokusit se to nějakým způsobem odřezat. No nic, abych byl trošku konkrétnější. Tuhle tu lepku stáhnu, dělám to trošku jinak než minule. Budu tu lepku píct. Místo toho, abych ji vařil, zkusíme, co to s tou lepkou udělá. A super, budu mít lepku kance, to jsem vždycky chtěl. Jinak je to čerstvě střelný kanec, nic infekčního. Rukavice si beru, protože nemám rád bordel a protože jsem se zranil na prstu včera, takže tak. No to je pěkný prasátko, viď? Já pěkný prasátko.
Takže asi jste si všimli, že video nebylo moc povídací, ani nemělo být. A na toto téma mám totiž už podobné video zpracované, a to jak vypreparovat lebku srnky. Je to ve třech částech, 1, 2, 3, který si můžete pustit. Dám sem odkazy, abyste si to mohli pustit přímo z toho videa. Je pravda, že tady v tom starším videu jsem se vykecával víc než dost a že je tam všechno rozebraný. Nicméně je taky pravda, že tady jsem některé věci dělal jinak. Třeba například jsem tu lebku pekl, místo abych ji vařil. To znamená, že potom byla potřeba upravit trošku ten postup, třeba tu lebku nechat následně víc rozmáchat v tom odmašťovadle. Z toho důvodu, aby se vlastně rozvolnily ty připečené části. Samozřejmě jsem taky spoustu věcí pustil zrychleně, protože jsem spolíhal na znalost těch předchozích videí. Případně jsem pustil pouze prvních pár minut a zbytek jsem utnul, protože nemá cenu, abyste se na jednu věc dívali pořád dokola. I tak si myslím, že to byla docela zábava, alespoň teda pro mě. Lebku divokého prasete jsem měl v ruce poprvé a co musím říct, bavil jsem se totiž s myslivcem od nás z práce, jenom krátce o tom, že zřejmě se nemusí jednat ani o lebku kance, pokud ano, tak ne moc starýho, protože jak říká to, roztomilá holčička v té zajímavé reklamě, ty velký zahnutý zuby nahoru, jsme tam neviděli. Takže buď toto je samice nebo mladý prase, to nedokážu odhadnout, já jsem to viděl jenom vyset. Určitě jste asi pochopili, že ta lebka se nezvládne vybělit do následujícího dne, tím pádem tohleto video nutně nezbytně bude mít ještě druhou část. Bohužel já preferuju bělení v peroxidu vodíku, méně koncentrovanějším, spíše zředěnějším a delší dobu. To už jsem říkal ve videu o srnce. Tady samozřejmě jsem to nějak dvakrát moc neodměřoval, nalil jsem tam peroxidu, tak by očko, ono to není zas tak úplně důležitý. Použil jsem i zbytek peroxidu, který jsem měl z minulého videa. Můžeme se orientačně kouknout, jak to vypadá. Vypadá to docela dobře, ale je to roztok peroxidu vodíku, takže na to bez rukavic šahat nebudu. Nechám si to tam ještě pár dní, případně týdnů. Udělám ten samý proces, co v minulém videu, to znamená dočistím to od těch organických zbytků a pak to tam ještě chvíli nechám. Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud se vám líbilo, tak klidně můžete dát like. Pokud byste byli nedočkaví a chtěli byste vidět ten proces ještě s bělením lebky, tak si pusťte tohleto video, kde je to zachycené na lebce srnky. Klidně můžete tam psát nějaký komentáře, uvítám některé rady. Takže jo, sdílejte, lajkujte, komentujte, ale hlavně se mějte super.